klidu. Klidu, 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 klidu. Popcorn, odběra like. Vážně? What the fuck děláš si, píčo? To jsou všechno stále na mě, tohleto prostě. Ty, kámo, to je ikonický finále, tohleto normálně, holy shit. Tak. Já na to mrdám regulérně. Já na to fakt regulérně už nemám, ty píčo. Každý skurvený finále je úplně stejný. Jsem po písničce ukázal, že tenhle pár a tenhle pár jste nádherný a přeju vám, aby vám to vydrželo dlouho, ale uvnitř sebe se vedou čuráci! Běž se s tou láskou do hajzlu! Kdyby to píše, jenom dneska jsem byl fotit škody 1000 MB v písečných dolech. Střeleč, jestli víte, bylo to cool? Špatně jsem to... Škoda 1000 MB. Aha. 1000 MB? Jsem myslela, že se dostanem k tomu, co to je. No, odcházím do 400. Já si tě mluvám. Počkej, co jako ale znamená škoda 1000 MB? To taky nevím, kurva. Jo, mluvám. Poje. Vy viete, čo vám hovorím. Vy viete, čo vám hovorím. Eurovia, tam som byl. Jak auto, co meleš, vole. Kamo, byl fotit nejaký doly. A škoda 1000 MB, co meleš, kurva, snacks. What the fuck did you just say? You talk to strangers like that? Am I bothering you that I'm talking to a camera? Yes, you are. You said, shut the fuck up. You said, right now, you said to me, shut the fuck up. You don't say stuff like that. You was talking to me. Shame on you. Ty kokot, jaký hrot. Ten týpek ho tam potom nahánel. Píčo, to je za retardy. Napiš si škoda. Ok, dobře. Jo, aha. Dneska jsem byl fotit auto Škoda 1000 MB. Aha. Takže škoda, jako že se prostě škoda, jako... To je píče. Kamu, co ti jebe? Čau. Jak už tě hru? The fuck? Kekva. Kurva, to mě poser. Okej. Můžeš mi prosím na velkou ukázat dozadu tvoji pravou ruku a přesto stále koukat do kamery, snad to chápeš, o co mi jde. Čím se sněješ moc, doufám, že tomu klipu, a ne, to jsem zajebal před chvilkou. Hej, nevíš, jako je na tom Samir a jeho strejda s Willou? No, nevím. Hej, víte, co to je, mám za gauč? Hej, kdo má ten klip na soundbaru, moc ne? Dozadu tvojí pravou rukou? Jsi čurák, fakt, ty vole. To je neskutečný. Bojovali svoji skutečnou válku. Abychom nevydali Němcům naši zem. Už jsem tu zas. Proč nic neslyším? No to mám mu teda se kvůli copyrightu, že? Já to nechápu. Martine, nechceš jít na Discorda třeba já... Jedna, dva, stoka? Nebo já nevím. Čau, Eričku. I'm speechless. Jsem beze slov, nevím jak mám reagovat. Takže celý rok bude GTA RP už jenom. Mrdám vás do prdele. Fakt, Patryku. A víte co, na novinky už taky seru. Chci dát jenom GTA RP, co se nestalo v San Andreas, tak je pro mě irrelevantní. Naprosto. To je Los Santos. Je mi tě líto, takže posílám i tu pátou 2500 a už chat, dešku a stream, chat, za co tě platím. Čet, já jsem milionář ve Forbesu. Nemusíte posílat 40 a napsat psát to, že je vás líto mě.
Jebe vám? Já nejsem dítě prostě jedné podživiženy na ulici. Jseš tu novou kolekci Fiskare? Která vypadá jak Default V2? No to jsi tady ty ale, Ríčku, že jo? Okej, okay. Já se tady nerozbrečím a neumřu, ty vole. Jenom protože Pavel dostal 100k, zbláznili jste se? Pojď to, a nevím, jestli to myslíš upřímně. Možná by od tebe bylo víc upřímný, kdyby si napsal ty skurvený čuráku, vole, do píči, jak to, že jsi dostal 100 000, když hraješ jenom mrtkojidní, vole, GTA, RPS, kurvenče. Čec, tohle se vůbec není pravda, proč to říká? Ti věřil víc, že mi to přeješ. No, podle mě to nebude dobrý, že jo, nebo jako ten nůž, jako, ten nůž vypadá jak třeba nějaký, jako vanilla nůž do CSK, ale jako ta kolekce, podle mě ten zbytek dosáhne, nebude mít efekty, prostě bude to totální hovno. Ale děkuju mu. Já, počkej, ukáž, má to nějaký efekt? Level 2. Ukáž. A jo, ty píče, on se drží takhle. To je takový bajonet, no. Kam on se drží, ale divně do píče. A hážeš s ním jak s Ursus. Ne, to bylo strašně divně, jak máš takhle ty ruce. Jdeka. Proč to říká? Děkuju, pro mě jsem na hovno. Hail to the king, baby. Okej. Okay. Pane bože, to je jediný, nebo... Moment. Stop tohle, Sodono. Proč v moment, kdy se Herdin objevil na 2 sekundy na obrazovce, mi instantně přišlo největší dono večera? Proč kvůli... Proč, jakmile tam je Herdin 2 sekundy? Kolegové, jsem na, ve dráku. Zvoní budík? Ne. A zbudím se takovým stylem, že mám zavřené oči, vibuju si nějaký sen a cítím v prdeli, jak mi dělá tohleto, kámo. Tohle a řekaj mi za to, vypij ten budík. Pičo, tak vole, co to... Okej. Okay. Jo, Ofele, díkuju za týr 2.11 měsíců. A už je skoro rok. Dík, Feli, díky moc. Čau. Díky. Kurva, to se stalo, ty jsi mi strčila prst do prdele a prostě si mě takhle budila, ať vypnu budík. Víš, jak je to pro mě šok, kurva, mít prostě tvůj prst v zadku? To je extrém, to je fakt extrém. Já si to nepamatuju, to se nestalo. Jak se smějou? Ne, když si to nepamatuju, tak se to nestalo. Kam daží na ty klipy chodí? Se tam rozjebala. Borka se rozjebala od dinosaura. Tak ty jsi úplná píča. Menteli potržítko enabled daroval 123 korun českých. Ale teď jsem si uvědomil, že moje přítelkyně, když mi kouří péro, tak vidí všechny tři brady hochu. Ta borka mě musí fakt milovat, že když udělá saky saky a já. Takže vy vidíte moje chlupaté, nevidíš moji bradavku. Ne. Kamo, dobrý, ty píče, co to je za klipy lidi, čopin, díky. To zně... Já jsem to našel na TikToku. Fuck off. Shut the fuck up. Ne, shut the fuck up. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Vršte huby, vršte huby. Tak. Tak, okej. Takže kde jsme to byli? Takže to je doslova je potr, prostě co si zapostřím na PS, to mi neříkej, že mu je třeba 20. Čau Dominika. Teda Dominiku, co balu. Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar. Kamal, to můžeš říkat, ne? To můžeš ale říkat jakože Allahu a to můžeš říkat, ne? To je normálně, že se nějak, to je prostě ten jejich bůh, ne?
To že říká jako v kontextu s tím, že třeba něco... Co vůbec říkáš na obyvaná Eričku, Benovi? Bude ho zrovarova. Co? Op. Co to do píče je legit? Že jste mě pod tím stavem furt kopat? Okej. Okay. Tak let's go. Dřepy, hej. Já nemůžem tady takhle pít, počkejte. Kde mám trpláky? Kam mám, dobrý, ale že co to je do píče? Jako zítra se těším, vole. Zítra zůstám doma, vole. To bude třískačka ráno. Nechcem jahody. Ďakujem. Okay, tak to je legit.